tak tohle by nevěl nikdo, ne, ale... Asi ne, ale... No, asi ne. No, počkej, když tak zastav chvilku, bo ten jel na druhou stranu, někde, na Čumendu. To je takhle na budku, že? Jak se ti to štorcne? Ne, to ještě malý sva, na budkování. To ještě by to neobrátilo. Ne, jo? To je dost malá rychlost na obrácení. Žádný ostrý, vůbec.